Na place s Pavlem Nečasem. Dobré dopoledne, vážení posluchači. Vítám vás na stanici Radiožurnál Sport v pořadu Na place. Pořad Na place si můžete naladit každou středu od 10 hodin a mým dnešním hostem je bývalý fotbalista, který ovšem kolem fotbalu pracuje neustále, můj dobrý kamarád a velmi zábavný člověk, který nikdy neskazí žádnou srandu, liberecký patriot a také pořadatel kempu pro děti fotbalového, Luděk Zelenka. Luďku, vítej. Ahoj Pavle, zdravím tebe a zdravím samozřejmě všechny posluchače. Zapomněl jsem ještě dodat, že jsi nejenom v tuto chvíli, že už to děláš dlouho, ale že jsi expert, fotbalový expert v České televizi a momentálně celá země koule žije mistrovství Evropy. Tak se tě zeptám, co jsi říkal na projev našeho mužstva hned proti Skotům. Tak samozřejmě ty očekávání byly velký, protože se na Euro čekalo neuvěřitelně dlouho, 5 let, protože loni to bylo kvůli té pandemii odložený. Letos se naštěstí uskutečnilo, nebo uskutečňuje, byť ty prostě podmínky jsou složitý, ale čekalo se dlouho a čekalo se hlavně na to, jak naši budou vypadat. Měli do toho vstupního zápasu papírově nejjednoduššího soupeře ve skupině, takže cítili a všichni vlastně fanoušci s nima, že bychom měli uspět, protože pak by ta cesta ze skupiny byla komplikovanější a to se naštěstí stalo. Neříkám, že to prostě bylo suverénní a jasný vítězství, byť 2-0 vypadá hezky, ale asi se na to teďka nedá koukat, jako jestli jsme je převálcovali, nebo jestli jsme měli štěstí, ale nejdůležitější je to, že jsme vyhráli a že ty kluci si získali určitý sebevědomí a že do těch bojů s Chorvatskem a s Anglií jdou o trošku klidnější. Spousta tvých kolegů, bývalých fotbalistů, se vyjadřuje k té skupině v podstatě jako ke skupině smrti, že to budeme mít jako velmi těžký, což teda Chorvati jsou vícemistři světa, Anglie, o tom se nemusíme bavit, to Skotsko je v podstatě, dá se říct, papírově nejslabší a ty teda tvrdí, já je nebudu jmenovat, jsou to taky kamarádi, že neuhrajeme ani bod a pojedeme jak schlíplí psi domů. Teď máme 3 body po prvním zápase a čekají nás Chorvati. Co myslíš, máme šanci? No takhle, já jenom k tomu celkovému hodnocení té skupiny, je to specifický v tom, že vlastně 2 naši soupeři, Skotsko a Anglie, hrajou doma. Jo? Že prostě je to Euro trošku poznamenaný tím, že hodně manšaftů má vlastně svoje domácí prostředí a zrovna my v té skupině jsme chytli 2 domácí týmy. To znamená, v Glasgow jsme hráli se Skotama a ještě budeme hrát ve Wembley s Anglií, což je rozhodně nevýhoda, i když ty stadiony nemůžou být plný. Takže možná i proto tví kamarádi byli tak skeptický. To jsou i tví kamarádi. No, tak oni, já asi vím, o kom mluvíš. Ono to je trošku o tom, že ta česká povaha taková je, že neříkám, že jsme nepřející, ale že vidíme trávu růst, nebo slyšíme trávu růst, takže to je prostě trošku v naší povaze. Takže je dobře, že naši vlastně i tímhletěm škarohlídům trošku odpověděli hned první zápas. Co se týče Chorvatska, tak je to pro nás jednodušší tím, že máme úspěšně vzdálej vstup. Naopak Chorvati prohráli a jsou zahnaný ke zdi. To znamená, ty budou muset a ten zápas pro nás bude, já bych řekl, jednodušší. Jednak to nebude takový samý souboj, jako to bylo se Skotskem a jednak tím, že Chorvati musí, tak se dá očekávat, že to nebude takticky svázaný a já čekám ještě hezčí fotbal a samozřejmě, protože jsem prostě v první řadě fanoušek víc než expert, tak věřím našemu týmu, že to zvládne a že potrestáme Chorvaty za to, že budou muset ten zápas víc otevřít, než by asi normálně bylo, když by třeba ten první zápas vyhráli. Luďku, já vždycky, když si sem pozvu svýho hosta, tak chci v podstatě rozebrat i jeho kariéru, jakým způsobem začínala. Ty vlastně jsi z Liberecka, respektive z Vratislavic, pakliže se nemýlím, a s fotbalem si tam začínal. A mě teda fascinuje jedna věc. Jednou jsme hráli, je to asi 5 let, z Real TOP Praha, nějaký zápas, nebo je to možná i víc, možná to byla nějaká exibice. A já jsem se tě ptal, za jaký kluby si hrál a ty si začal vyjmenovávat šílený množství klubů. A je to pravda, že ty si hrál, když začneme Vratislavice, Slovan Liberec jako v podstatě dorostenec, a potom Český Dub, Turnov, Jablonec, což je zrada liberecká, Viktorka Žižkov, Slavia Praha, Teplice, Blšany, Brno, Jablonec, Kenten, Klagenfurt, Dukla Praha, Bohemians. To je strašně moc klubů. No, Ono to takhle vypadá, jako že jsem furt přestupoval, ale ono samozřejmě, když se to rozloží do těch let, řekněme, té profesionální kariéry, která začala ve druholigovém Turnově, tak to vychází zhruba na tři roky na tým. A to se mi zase jako nezdá tak hodně. No. Já samozřejmě asi nejsem tak klubově věrný, jako prostě hráči, kteří vydrží v klubu celý život. Na druhou stranu už jich moc není. To prostě to, že to prostředí měníte, myslím si, že přirozený i v jiných profesích, nejenom ve fotbale. Ale je pravda, že jsem celkem pendloval jako dost na to, že prostě mám rád svoje zázemí, svoji partu lidí kolem sebe, ale třeba to prostě to tak jako vyšlo u mě. No. Nebyl jsem nějak strašně vážně zatažený do jednoho klubu. Paradoxně nejvíc mám v srdci Slovan Liberec, kde jsem profesionálně nikdy nehrál. Tak, na to jsem se chtěl zeptat. No, je to prostě daný tím, že když já jsem se tam dostal do té dospělé kategorie, tak byl Slovan nabitý hvězdama, zachraňoval druhou ligu, takže hvězdama, nabitý hráčema, jasně, který prostě měli přednost, byli za peníze a ty odchovanci dostávali tolik šancí, takže jsem to vzal prostě přes Český Dub a Turnov oklikou a pak jsem se dostal do ligy v Jablonci, za což vděčím Mirkovi Peltovi a pak prostě se ta moje kariéra rozjela a už jsem se do Liberce nedostal, takže je mi to líto, protože Liberec je moje rodné město a žiju tam a mám tam strašně moc kamarádů a paradoxně tam jsem nehrál, ale musím říct, že všechny ty štace, který jsem měl, který si vypočítal, tak prostě byly skvělý a strašně jsem si je užíval. No. Ty si odehrál 341 startů v lize, pak když se nemýlím, dal si tam 92 gólů, 8 gólů ti chybělo do klubu kanonýrů. To už nešlo vydržet? No nešlo, já už to právě jako dlouho rval, že jo? Já jsem už trošku nastavoval, když jsem z Dukly šel na hostování do Bohemky, že prostě těch 8 gólů dám, já jsem vlastně poslední gól dal ve Zbrojovce Brno a pak jsem ještě měl 3 štace ligový, kde jsem prostě už góla nedal, takže já jsem to rval a chtěl jsem samozřejmě dát tu stovku, na druhou stranu je to tak příjemný a častý dotaz, který dostávám po kariéře, že je nakonec dobře, že jsem ty góly nedal, protože je to aspoň téma a řešíme to na všech besedách, když mám prostě děti v areálu, tak prostě všichni se nás doptají, takže je to takový příjemný a nevadí mi to. No. Je zvláštní, že teda ta repre jako tě minula, to bude taky citlivý téma pro tebe? Nebo? Není to vůbec citlivý, teda samozřejmě úplně upřímně říkám, že jsem měl nějakou úroveň sportovní a prostě na tu repretu v té době nestačilo, ale je potřeba říct, že tam prostě byl Šmíca, byl tam Dino Koller, byl tam Baroš. Jo, tam prostě já jsem v těch nejlepších svých letech, když jsem byl ve Slávii, já nevím, v Brně, tak jsem asi 6krát dostal pozvánku jako do reprezentace. Byla to vždycky širší nominace 30 hráčů a jenom 24 jich jelo, takže já jsem vždycky byl v té šestce jako náhradník, neměl jsem to štěstí, že by prostě byl nějaká akce, kdyby kluci byli zranění, oni prostě všichni furt jezdili a hlavně těch akcí, těch reprezentačních zápasů nebylo tolik v té době. Opravdu se hrála jenom kvalda, maximálně 1-2 přípravy, ale skoro všechno byly zápasy o všechno, takže prostě trenér neměl čas na zkoušení ani v reprezentaci. Dneska, když si vzpomenu jenom na loňský rok, kolik bylo vytvořených B týmů v souvislosti s covidem, tak ta šance do reprezentace se dostat je větší samozřejmě. A potom ses dostal do repre nad 35 let, takže už s těma klukama jste jezdili, myslím, že s Irskem jste hráli dokonce. Jo, tak samozřejmě pak díky tomu, že jsem měl prakticky ve všech klubech kamarády, tak s těma hráčima, který i reprezentovali, tak se vytvořili takový tým osobností a internacionálu, řekněme, a ty zápasy nad 35 let prostě fungují všude, takže jsem se díky tomu dostal právě do kontaktu s těma největšíma hvězdama českýma minulosti a zahrál jsem si třeba i Firsku. Luďku, ty vlastně se věnuješ tomu fotbalu i po tom, co jsi skončil svou aktivní kariéru jako hráč a dosáhl si obrovských jako úspěchů jako sportovní manažer u národního týmu Malé Kopané. Tam jste získali titul mistra světa, titul mistra Evropy. Sledoval jsem to, jak je to dlouho, 3 roky, 4, myslím, v Tunisu to bylo. 2017 bylo mistrovství světa v Tunisu a 2018 mistrovství Evropy na Ukrajině. A tam jste získali jako obrovský úspěch. Proč si přestal s tou malou kopanou, nebo nepřestal? Nepřestal. Ono to vypadá jako, že jsem přestal, protože samozřejmě díky pandemii, tak loňský rok byl prakticky celý zrušený. Mělo být právě mistrovství Evropy v Košicích na Slovensku a stejně tak, jako je to s velkým mistrovstvím Evropy, tak i tohle je přesunutý na letošní rok a v listopadu to mistrovství Evropy v Košicích bude, takže se na to moc těším, ale samozřejmě ten amatérský sport a pandemie zasáhla možná ještě víc než ten profesionální, protože ten byl samozřejmě podle nějakých okolností povolený, takže amatéři hrát nemohli vůbec, takže jsem vůbec zvědavej, co za materiál pro malý fotbal zůstává a jestli ty kluci vůbec ještě hrajou, jak. S těma zásadníma jsem samozřejmě ve spojení, ale celkově vůbec nedokážu odhadnout, jak to ovlivní ten náš tým. Vidíš, tak to se ti omlouvám, on totiž Kuba Štefek skončil u Malé Kopané, že to byl vlastně trenér brankářů. Trenér brankářů a vedoucí týmu. No. Ano, vedoucí týmu, si pamatuju ty jeho pokřiky, ty hecovací. Pojďme k Petrovi Švancarovi. To je tvůj kamarád. Je to velký střih, já vím, ale vy jste se seznámili ve Zbrojovce, nebo samozřejmě, že už jste se asi znali jako fotbalisti dřív a jste velcí kamarádi, podnikáte spolu hodně věcí. To pochází ze Zbrojovky, to kamarádství vaše? Řekl bych, že nebylo takhle. Určitě první naše setkání sportovní bylo ve Slávii, protože tenkrát já byl ve Slávii a Švanci ho za velký peníze tenkrát Slávě koupila a prostě tam jsme se poznali. Neřekl bych, že tam to úplně se rozhořelo, protože v rámci té kabiny on byl jako nováček, navíc můj konkurent, takže že by to bylo úplně přímo jako velký kamarádství od prvního dne, tak to určitě ne. Na druhou stranu musím říct, že ten jeho přístup ke sportu jako neuvěřitelně oceňuju. Dneska už to není úplně běžný, aby se z takových vážných věcí, nebo tyhle vážné věci se zlehčovaly a i na hřišti prostě si dělal xkrát srandu, to, co neměli přesně trenéři rádi a takový lidi už dneska nejsou, ale on si to přenes i do toho pofotbalového života a těží z toho, ale to naše kamarádství se rozhořelo naplno až prostě ve Zbrojovce, kde jsme vedle sebe i bydleli, kde jsme prakticky spolu žili a tam se to utvrdilo a po fotbalové kariéře je to jeden z kluků, který mi jsou nejblíž. S ním je velká sranda, to je pravda. Několikrát jsem měl tu čest ho vidět na fotbale a i u toho fotbalu právě dělá velký opičky. Takže já ho mám strašně rád. Vy jste spolu dokonce i organizovali nějaké utkání ve Znojmě. Jo, tak plně prvopočátek je, že jsme vlastně spolu pořádali jeho rozlučku za Lužánkama, která prostě byla exkluzivní a obrovská. Přišlo tam 35 000 lidí, přestože bylo jenom 23 000 prodaných vstupenek. Takže to byla velkolepá akce a na tý jsme si jako uvěřili, že takovýhle akce zvládneme dělat a snažili jsme se dělat podobné exibice, hodně spojený právě s hráčima 35+, s těma starýma gardama, jak se to říká, ale díky tomu, že prostě v Real TOP Praha máme kamarády hokejisty, tak jsme pořádali i některé hokejové exibice, takže ano, s Peťou Švancarou jsme utvořili tým, který se pokouší, řekněme, nějak tvořit takovýhle akce pro lidi, protože chceme ukazovat těm mladým hvězdy, který už dneska třeba tolik nesvítí, tolik nejsou slyšet, jsou po kariéře, ale myslíme si, že to, co dokázali v tom sportu, je hrozně důležitý, aby jsme připomínali, protože takovýhle vzory prostě dneska těm dětem chybí. Luďku, ty každý rok přes prázdniny pořádáš v Dubu, v Českém Dubu, což je pod Ještědem, tam bydlíš, ano. Předpokládám, já to vím, tak pořádáš v Českém Dubu kemp, fotbalový kemp. Co to znamená? Pro koho je určen? Tak je to už poměrně velká historie. Dneska letos budeme mít 12. ročník, to znamená do roku 2010 pořádáme fotbalové kempy Luďka Zelenky. Je to samozřejmě takový fotbalový tábor, který vlastně má klukům i o prázdninách umožnit si ten fotbal zahrát. Samozřejmě ty, kteří to hrají celý rok, tak máme trošku jinou formu, nebo respektive všechny ty kempy, kterých je hodně, mají jinou formu, víc s dětma hrajeme, je to takový hravý, máme svý metody, svý trenéry, který prostě zapojujeme do těch aktivit, aby ty kluky to bavilo. Ukázat jim ten fotbal zase trošku z jiné strany, protože na to máme čas, prostor a i lidi. Takže je to samozřejmě velká organizace, protože máme sice svůj areál, to je odhodná výhoda v Českém Dubu, ale dělá nám na tom zhruba na každém turnusu 30 lidí, kteří jsou celý den zapojení do té organizace a do práce s dětmi. Na jeden turnus se nám vejde přibližně 100 dětí a jsou rozdělení do samozřejmě věkových skupin a máme to celé postavené na tom, že ta organizace je skvělá, máme prostě tu historii, takže víme, jak už to dělat a že nám díky bohu se na ten kemp jezdí podívat známí osobnosti, který ve tom sportě nebo i v jiném odvětví, třeba hereckém, něco dokázali. Mám radost, že prostě díky Real TOP Praha se tam prostě dostanou kluci, který můžou být pro ty děti vzorem. Já jenom abych dovysvětlil, Real TOP Praha je vlastně fotbalový tým, který založil Saša Smitha a je složen z bývalých fotbalistů, herců, umělců a tak dál, což pro nás je třeba obrovská čest si zahrát s takovýma jménama jako City nebo s bývalýma českýma reprezentantama. Je to čistě charitativní tým a vydělal za těch 12 let, myslím, 29 milionů korun, který okamžitě šli na té trávě. To je jenom taková vsuvka. A prosím tě, tam to trvá celý 2 měsíce, červenec, srpen, a jezdí tam děti v podstatě z celé republiky. Ano, je to normální výběrový, nebo není to výběrový kemp, může se přihlásit jakékoliv dítě, dokonce nemáme ani podmínku a povinnost, že to dítě musí být registrovaný ve fotbalem. Není to čistě zaměřený jenom na fotbal, je to prostě obecně sportovní kemp se zaměřením na fotbal, ale není to primární a ty děti prostě fotbalisti nemusí být. Není to v srpnu, je to pouze v červenci, 5 týdenních turnusů od neděle do pátku a jak říkám, 100 dětí na turnus, to znamená nějakých 500 dětí letos v červenci v Českém Dubu uvidíme. A jak se na to dívá FAČR tady na tuto aktivitu? Já si myslím, že je to nesmírně prospěšná jako věc, protože nejenom teda ve fotbale, ale u nás ve sportu obecně platí, že ta mládež je v podstatě teď na tom velmi špatně a ty vlastně přispíváš tady tou svou aktivitou, tím kempem k tomu, že tu mládež nějakým způsobem k tomu sportu přivedeš. Buď úplně přivedu, nebo samozřejmě podporuju tu letní aktivitu, kdy hodně těch dětí má dovolenou, ale samozřejmě rodiče nemají prostor na to, aby se jim celý 2 měsíce věnovali, takže nabízíme tu možnost, řekněme, takového tábora. Asi všichni známe tábory, které jsme jezdili jako děti, takže vlastně tohle je takový tábor se zaměřením na fotbal. FAČR, neříkám, že to úplně kvituje, ale máme oficiální podporu FAČRu. Myslím si, že jako spoustu jiných fotbalových kempů, říkám, u nás je prostě strašná výhoda to, že si to děláme ve svém prostředí, nikoho se neptáme, jestli můžeme jít na jídlo v 12 hodin a jestli můžeme večer jít na hřiště a navíc fakt je strašný plus to, že k nám jezdí ty slavné osobnosti, jako třeba ty, nebo hráči, kteří samozřejmě v tom fotbale i hokeji něco dokázali. Luďku, pojďme se vrátit k tomu mistrovství Evropy, protože si myslím, že by bylo dobré se tomu trošku víc zavěnovat. Jak se ti líbí vlastně celý ten koncept? On je to teda mistrovství Evropy 2020, ale hráno 2021. A teď se to hraje ve 12 evropských městech. Ano. Od Azerbajdžánu po Sevillu. Teď my lítáme jako šílenci někam do Glasgow, protože jsou tam jiné podmínky ohledně covidu. Přijde ti to normálně? No, mně se docela ten koncept líbil. Když ho vymysleli, že to bude v celé Evropě, tak prostě chtěli dělat mistrovství Evropy, aby si na něj šáhli i země, jako třeba Maďarsko, který má 1 stadion. My bohužel nemáme žádný, ale věřím, že prostě kdybychom měli, tak bychom i třeba mohli hrát nějaký zápas tady. Takže se mi líbil ten koncept, že to je takhle rozhozený, že to nebude v jednom státě. Má to své plusy i mínusy, ale samozřejmě v téhleté době to prostě bylo neuvěřitelně nešťastný, jo, protože se zjišťuje, že ty týmy nemají stejné podmínky vlastně k tomu, aby podali nejlepší výkon. Ty domácí týmy, třeba Anglie, Německo, tak Francie, tak ty prostě hrajou všechno doma na svých stadionech a ostatní týmy prostě nalítají neuvěřitelný porce. Třeba teďka jsem vlastně dělal Švýcarsko, který má 2 zápasy v Baku a nalítá prostě asi 2,5 dne, prostě bude v letadle. Jo? Zatímco prostě má ve skupině skupině manšaft, který prostě nenalítá ani Nizozemskou má nulu, Německo má nulu, jo, Maďarsko bude 500 kiláků, takže jsou nerovnocenné podmínky pro ty týmy a to euro trošku ztrácí vlastně na objektivitě, jo? Protože ne každý ten tým je na tom stejně a navíc samozřejmě ještě to komplikují ty podmínky v těch jednotlivých státech. To znamená, Skotsko má úplně ultra pandemický zákazy, takže tam vlastně nesídlí nikdo. Ani domácí Skotové nesídlí ve Skotsku, jsou v Anglii, protože kdyby někdo onemocněl covidem, tak celý tým jde do karantény. Tam je takováhle fantastická podmínka, takže i Skoty samotní sídlí v Anglii a vlastně na svý zápasy dojíždí. Takže je to... Mně ten model se celkem líbil, ale v dnešní době, v té covidové situaci, je to prostě strašně nešťastný a podle mě to bude ještě hodně kritizovaný. Já právě jsem, jak teď koukám, samozřejmě do této doby na vývoj toho mistrovství Evropy, tak mi to lehce připomíná i to mistrovství světa v hokeji, kdy se děly teda strašné věci v těch základních skupinách. To jsme všichni koukali, jasně, jak blázni. Jasně. A ono se vlastně děje něco podobného jako Španělsko, Švédsko, remíza, Portugalsko hraje s Maďarskem do 82. minuty plichtu, pak teda 3-0. Francie, Německo, Francouzi hrají v Německu. Myslíš si, že se tam stane nějaký jako velký překvapení, že třeba nějaký favorit jako třeba nepostoupí? To si myslím, že nějaký favorit třeba nepostoupí, že to bude podobný jako na mistrovství světa v hokeji, to se klidně může stát, ale neřekl bych, že to mistrovství jako celý vyhraje nějaký nefavorit, to určitě ne, ale podobný je to určitě v tom, že ty hráči si ten turnaj taky chtějí užít a já, co jsem mluvil prostě s hokejkama v tom Lotyšsku, to prostě byla zoufalá bída, jenom hotel a stadion. Nikoho to nebavilo, nikdo tam nechtěl jet. A bohužel takhle podobně to mají většina i těch fotbalových týmů. Ty jsou prostě žijou v bublině, kdy možná si mezi sebou dají kafe, ale když už je 45. za ten měsíc, tak už vlastně i s těma klukama si skoro nemáte co říct. Potřebujete někam se jít vyvětrat ven a to ty hráči nemůžou. To vlastně nemůže nikdo, s tím eurem přijde do styku. I my novináři, který tam poletíme třeba do toho Skotska, tak nemůžeme do taxíku, nemůžeme do restaurací, musíme prostě držet ten covid soft podmínky, aby jsme prostě na ten stadion pak mohli. Takže myslím si, že tohle je hrozně nešťastný a že to na psychiku bude mít vliv a díky tomu můžou prostě ty týmy, budou určitě překvapení. Tak. No a ještě do toho ty přelety, což teda nepřidá. Nepřidá, někdo si na to zvykne, někdo to nemá tak dlouhý, ale samozřejmě jsou týmy, kterým to vadí a ty kluci to nemusí zvládat úplně v pohodě. Luďku, pojďme se vrátit ještě k našemu týmu. Jak se ti líbí ta sestava? Asi je to až na jedno místo nejlepší sestava, kterou máme v tuhle chvíli. Tím jedním místem myslím obránce Kúdelu ze Slávie, který díky známým událostem z Evropské ligy tak dostal trest od UEFA a nemůže reprezentovat, tak to cítím, že to je člověk, který nám tam trošku chybí a který by tu obranu určitě vystužil, ale jinak jsou to fakt jako skvělí hráči. A samozřejmě ještě je určitě je problém, že se zranil Lukáš Provod, který ve Slávii měl úžasnou sezónu a přetrhl si bohužel přední křížový vaz, takže s nároďákem taky není. Takže tohle jsou asi dvě oslabení, které by si ve sestavě dovedl představit, jinak trenér Šilhavý má na turnaji to nejlepší, co mohl. Já mám třeba trenéra Šilhavého velmi rád, protože mi přijde jako taková klidná síla, takovej jako vlastně strašně pozitivní člověk. Vnímáš ho stejně? Já, on je to prostě skvělý člověk, naprosto čistý. Já jsem měl to štěstí, že jsem s ním mohl hrát během své fotbalové kariéře na Viktorce Žižkov. Vlastně spolu jsme ve stejný čas přestoupili do Viktorky a 3 měsíce jsme spolu bydlili na hotelu. Takže Jardu znám velmi dobře z té fotbalové stránky a on prostě jako trenér je stejný. On je prostě hrozně čistá duše, upřímnej, který všechno, co má na srdci, tak řekne. Je to takovej klidnej, hodnej kluk. Někdy jsem mu právě tu hodnost vyčítal, to že prostě až moc měkký a že nedokáže zařvat a že nedokáže být vošklivý na ty hráče, protože někteří to potřebují, ale je pravda, že on si i podle toho ty hráče vybírá, že tam prostě fakt má dneska profíky, na který nemusíte moc ječet, jako jste třeba musel ječet na nás. On tam má prostě kluky, který už vědí, co chtějí dokázat a myslím si, že ta práce s nimi je jednodušší a on ji zvládá skvěle. Když se ještě vrátím k tomu zápasu se Skotskem, Co jsi pomyslel v té chvíli, když ten Patrik Schick jako kopl z 50 metrů nebo z 45 metrů tady tenhle neskutečný gól? Já samozřejmě v té televizi, to se právě krásně na tomhle gólu pozná, že je ten obzor nebo to, jak to vypadá, je prostě strašně špatně vidět, protože ta kamera samozřejmě zabírá jenom nějakou část. A ve chvíli, kdy Patrik Schick kopal, tak vůbec nebyl vidět, kde je gólman. Ale to jsou věci, které když jste na tom stadioně, tak to vidíte. Takže mě bylo hrozně líto, že jsem na tom stadioně nebyl a že jsem to neviděl živě, protože to muselo být neskutečný. Protože takhle v té televizi jsem si říkal, co blázní. Jako to nejde trefit. Protože jednak ten balón mu šel jako nešel mu proti noze, vlastně musel ho honit. Takže musel dát velkou ránu opravdu, aby to tam takhle dolítlo. A samozřejmě jsem nevěděl, kde je gólman. Byl hodně vysoko, ale stejně bylo vidět, jak ten balon dlouho letí, že ten brankář Marshall měl jenom kousek mu chyběl k tomu, aby ten balon zachytil. To znamená, fakt to musel být dokonalý, geniální kop a to naštěstí byl. Teď se naplno projevila zase česká nátura, protože asi 10 nebo 15 minut po skončení toho zápasu už jeli ty vtipy na těch sociálních sítích s tím Spidermanem, jak ho loví z té sítě. To prostě snad nemá žádný stát na světě tohle. Ale musím říct, že já jsem zrovna byl ve studiu a když jsem viděl, jak do té sítě zaletěl a vlastně při těch nekonečných opakovačkách, že jich fakt bylo hodně, tak jsem se na některých, jenom jsem koukal na toho brankaře, jak se tam plácá v té síti, tak jsem si hned říkal, tohle budou krásný záběry, tohle se určitě dá použít pro rybáře a tak. A taky, že jo. Tak samozřejmě se nechceme vysmívat. Ale ne, jako bylo to komický. Ne, bylo to komický. No, takže gól byl nádherný, vyhráli jsme 2-0. A určitě se shodneme, že i vlastně díky Vaclíkovi, který tam teda vychytal neskutečný zápas. No, je právě pravda, že já jsem viděl asi 3 zápasy Skotska. Mimochodem se Skotskem jsme hráli v Lize národů, tak 2krát jsme prohráli a Skotové nikdy neměli tolik šancí, co teďka v tomhle zápase. Takže chci trošku krotit to euforii, která je z výsledku našeho týmu, protože opravdu jsme Skotům povolili hodně šancí na to, jak šikovní fotbalisté to jsou. Samozřejmě byli skvělí, mně se líbili, ale těch šancí bylo hodně a Vaclík byl famózní a ukázalo se, že je dobře, že vlastně se rozhodlo o té pozici jedničky, protože se spekuloval, kdo to bude. Pavlenka samozřejmě odjel a tím, že on získal tu jistotu, tak je super, že prostě hnedka v prvním zápase to takhle potvrdil. Tvůj tip, jak dopadneme my? A kdo bude mistrem Evropy? Bude strašně záležet na tom, jak postoupíme ze skupiny, z jaký pozice, protože třeba vítěz skupiny naší jde na druhýho z FK, to znamená Německo, Francie nebo Portugalsko. Takže já bych řekl, že určitě postoupíme ze skupiny po tomhle výsledku a přál bych se, aby jsme postoupili do čtvrtfinále. A na vítěze tipuji Itálii. Itálii, no. Líbila se mi hrozně moc. Jednak v tom přáteláku s náma, v té přípravě a jednak samozřejmě v tom prvním vystoupení úplně rozsekala Turecko, takže pro mě jsou Italové největší favorit. Luďku, já ti moc děkuju, že jsi přišel k nám na plac. Já moc děkuju za pozvání, bylo to super tady s tebou. Do Radiožurnálu Sport. Přejeme ti hodně úspěchů, ať se ti daří, přejeme krásné léto a držme si palce na euru. Děkuju a přejeme českému nároďáku, aby se dostal co nejdál.